Dopplerův jev představují změny frekvence v závislosti na pohybu. Dopplerův jev se projevuje nejen u zvukových vln, ale také u elektromagnetických vln, včetně mikrovln, rádiových vln a viditelného světla. Obecná rovnice pro Dopplerův jev. V této rovnici za f považujeme frekvenci vysílanou zdrojem, f s čárkou je frekvence přijímaná detektorem, v je rychlost šíření zvuku v dané látce, Vz je rychlost zdroje, Vd je rychlost detektoru. Pokud dosadíme za Vz 0, dostaneme rovnici, kdy je zdroj v klidu a pohybuje se jen detektor. A obdobně, pokud dosadíme za Vd 0, dostaneme rovnici, kdy je v klidu detektor a pohybuje se pouze zdroj. Znaménko v čitateli můžeme určit z fyzikální zkušenosti. Pohybuje-li se detektor ke zdroji, je frekvence vyšší, to znamená, že použijeme znaménko plus. A obdobně si budeme počínat se znaménkem ve jmenovateli, které představuje pohyb zdroje. V případě, že se zdroj, který je na snímku zobrazen jako koule, nepohybuje a vysílá signál o frekvenci 440 Hz, tak detektor, na snímku zobrazen jako lidská hlava, který se také nepohybuje, bude přijímat signál se stejnou frekvencí, jako je frekvence vysílaného signálu. Takže v obecné rovnici pro Dopplerův jev se rychlost zdroje i detektoru budou rovnat nule a z toho vyplývá, že f a f s čarou se rovnají. Takže detektor přijímá tento signál. V případě, že se zdroj pohybuje směrem k detektoru a vysílá signál o stejné frekvenci jako v předchozím případě, bude detektor přijímat signál s vyšší frekvencí. Za předpokladu, že se zdroj bude pohybovat rychlostí 100 km za hodinu, bude detektor přijímat signál o frekvenci 478,8 Hz. V obecné rovnici se bude rychlost detektoru opět rovnat nule. Rychlost zdroje bude 27,78 metrů za sekundu a rychlost šíření zvuku v dané látce se bude rovnat 343 metrů za sekundu, což je rychlost šíření zvuku ve vzduchu při teplotě 20 stupňů Celsia. Ve jmenovateli bude znaménko mínus, protože se zdroj pohybuje směrem k detektoru. Detektor přijímá tento signál. V případě, že se zdroj pohybuje směrem od detektoru a vysílá signál o frekvenci 440 Hz, bude detektor přijímat signál s nižší frekvencí. Za předpokladu, že se zdroj bude opět pohybovat rychlostí 100 km za hodinu, bude detektor přijímat signál o frekvenci 407 Hz. V obecné rovnici se bude rychlost detektoru opět rovnat nule a rychlost zdroje bude opět 27,78 metrů za sekundu. I rychlost šíření zvuku bude stejná, to jest 343 metrů za sekundu. Ve jmenovateli bude znaménko plus, protože se zdroj pohybuje směrem od detektoru. Detektor přijímá tento signál. Pro porovnání změn přijímané frekvence spustíme celý záznam plynule za sebou.